Dobrý den, vítejte v aplikaci Kniha jíst. Pro práci s aplikací Kniha jíst je třeba se nejprve přihlásit. V případě, že požadujeme jiný jazyk než je český, vybereme pomocí vlajky konkrétní jazyk. Poté můžeme zadat uživatelské jméno a heslo. Kliknout na tlačítko Přihlásit. Po přihlášení se nám zobrazí základní obrazovka se seznamem vozidel. V horní části obrazovky vidíme informace o časové zóně, dále menu, kde flotila je návrat na tuto základní obrazovku, tlačítko Nastavení, dále tlačítko Ohlásit pro ukončení práce s aplikací. Poslední informací v horní části je informace o přihlášeném uživateli. V dolní části vidíme jednotlivé řádky, kde řádek v podstatě znamená jedno zařízení nebo vozidlo, případně stroj. První informací je pořadové číslo, které si můžeme sami nastavit pomocí malých šipek. Další informací je registrační značka, případně číslo zařízení. Další informací je uživatel, dále vozidlo, dále poslední kontakt s vozidlem, kde najdeme adresu a časový údaj. Další položkou je ikona, která nám informuje o tom, kdy vozidlo naposledy komunikovalo se systémem. Další informací je rychlost, dále stav zapalování, stav tachometru, dále tlačítka jednotlivých funkcí, poslední položkou je stav baterie a za ní je zaškrtávací pole, které slouží pro zobrazení vozidla na mapě.